10. Kameru máme, jo? Ano. 5, 4, 3, 2, 1. Pojď. 80 pravá, 9 za něco. 80. Kurva, nechtělo se mu. V klidu, v klidu. To neutrhlo na rukávu, nevadí. Levá 9 za balík. Dobrý, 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 150. Pravá 5 dlouhá tyč celá. Pravá 5 dlouhá tyč celá. A 50. Levá 3 na horizont tyč. A 30 pravá 3 tyč. A 30 levá 2 dlouhá bordel ne. A 50 pravá 3 tyč bordel. 80. Levá 4 delší tyč celá. Levá 4 delší tyč celá. 50. Pravá 2 přes horizont bordel. 80. U baráku brzda brzda. Pravá 2 a za barel, vole, pravou 6 do jednosměrky. 50, levá 2. Váže pravá 5 tyč. 30 a pravá 5 tyč. 80. Na horizont levá 3. Váže přes horizont a 30 pravá 2 tyč. Do brzda levá 3. Do pravá 3 tyče. 50, levá 3 tyč, 50, levá 4 tyč, 50, levá 2 bordel ne, 50, pravá 2 tyč, váže levá 2 tyč a 80, brzda, brzda, levá 3, do pravé 3, do pravé 3, do levé 3 tyče, 50, pravá 2 bordel ne, do levé 1, 50, pravá 3 tyč a 100 vidíš, pravá 3 tyč a 100 vidíš, brzda levá 3 konec tyč a 50, pravá 4 delší do levé 1, váže pravá 4 z kopce pozor tyč a 30, levá 3 delší bordel a 50, levá 2 ne bordel, levá 2 ne bordel, 80 levá 1 přes horizont, 50, brzda, levá 5 5 tyč celá a 100, levá 5 5 tyč celá, 100, pravá 2 dlouhá, 80 a bude brzda levá 4 tyč svodidla, váže pravá 3 delší tyč, 50, pravá 3 tyč a 80, brzda, brzda do retardéru zleva, pozor mokrý brzdy. Váže pravou 2, 50, levá 4 delší celá, 50, levá 2 tyč, delší, 80, brzda přes horizont, váže levá 5 5 tyč celá bordel, brzda přes horizont, levá 5 5 tyč celá bordel, 30, levá 4 dlouhá bordel a 100, bude pravá 3 dlouhá tyč a 100, bude brzda pravá 5 delší tyč, váže pravá 3 dlouhá tyč, pravá 5 delší tyč, váže pravá 3 dlouhá tyč a 150, pravá 1 a 30 levá 2, váže brzda levá 6 dlouhá přes horizont tyč celá, levá 2 váže brzda levá 6 dlouhá přes horizont tyč celá, 80, pravá 2 a 50, pravá 4, váže pravá 4 delší přes tyč celá. Zdaní 200, pravá 4 přes tyč celá 200, brzda, brzda, retardér zleva, brzda, brzda, retardér zleva. To byly brzdy správný, vole, to je ono. Píču, ty retardéry se jedou úplně jinak. 100, pravá 2 dlouhá tyč přes horizont, 50, pravá 2, do levé 6 dlouhá tyče, levé 6 dlouhá tyče, 30, levá 2 a 50, pravá 2 tyč, 80, pravá 3 tyč, výjezd z obce a 30 popravu přes horizont, 50 levá 2 a 100, brzda levá 4 tyč, brzda levá 4 tyč a 50,
pravá 4 na most, sorry, pozdě, 50, levá 5 tyč celá, levá 5 tyč celá, 80, levá 2 tyč, levá 2 tyč a 100, obec a 100, brzda pravá 5 dlouhá, bordel ne, váže pravou 2 dlouhou, pravá 5 dlouhá, bordel ne, váže pravá 2 dlouhá a 30, pravá 4 ne, váže levou 4, pravá 4 ne, váže levou 4 a váže brzda, 30, pravá 5 za balík, do levé 6 za něco, váže pravá 2 tyč, do levé 2 delší, 80, levá 4 tyč celá, do pravé 2 moc dlouhá tyč celá, pravá 2 dlouhá tyč celá, 50, levá 1 přes horizont, 50, pravá 1 dlouhá a 50, brzda levá 5 dlouhá tyč celá, brzda levá 5 dlouhá tyč celá, 80, pravá 4 dlouhá tyč a 30 u sloupu brzda, levá 5 za barel, do pravé 3 tyč, levá 5 za barel, do pravé 3 tyč, pozor, váže levá 1 dlouhá a 100, levá 7 na most, odboč pozor, do levé 2 a 50, pravá 3 tyč, váže pravá 4 ne a 50, pravá 1 bordel kat, do levé 1 tač, váže pravá 1 přes horizont, 80, brzda levá 3 delší tyč, 80, pravá 2 ne delší a 50, brzda levá 5 nahoru tyč, brzda levá 5 nahoru tyč, váže levá 2 bordel tyč, 100, levá 2 bordel ne a 100, u sloupu levá 1 tyč a 150, pravá 1, 80, brzda u sloupu, pravá 2 tač, bordel, do levé 1 dlouhá, váže brzda levá 1, do pravé 1 tyč a 50, pravá 9 tyč, 50, pravá 9 tyč, váže pravou 2, krása Pavle, pojď, 50, levá 2 delší, váže levá 2 dlouhá, 80, pravá 2, váže brzda levá 2 a 30, levá 4 dlouhá tyč celá, do levé 4 tyč, váže pravá 5 tyč celá, váže pravá 5 tyč celá, 100, levá 3 tyč přes horizont a 30 přes horizont a za ním 50, brzda u sloupu, 80, levá 1, do pravé 4 do úzká, váže levou 1, pravá 4 do úzká, váže levou 1, 50, levá 3 bordel, do pravé 2, tač středem přes horizont, 80, levá 1 dlouhá, váže pravá 4 dlouhá tyč celá, 80, brzda, retarder zleva na horizontu, 80, jedeš rychle, nestíhám dělat pičoviny, pravá 2 tyč, 80, brzda pravá 4 ne, bordel, a 80, levá 4 delší tyč, váže pravá 3 tač bordel, 100, brzda levá 4 do pravé 3 bordel, váže levá 3 dlouhá tyč, už zkus, pojď, a váže levou 3 dlouhou tyč, 50, pravá 2 tyč, váže levá 2 dlouhá tyč, 80, levá 2 tyč a 300, pojď, podrž ho. Kurva, to nejede do toho kopca. Nejede, no. Na konci brzda levá 4 přes horizont bordel. Brzda levá 4 přes horizont bordel a 200. Vole, odvážně, pravá 4 bordel ne, dlouhá, pravá 4 dlouhá bordel ne a 100. Levá 4 tyč a 50, brzda levá 5 dlouhá, a 50, pozor, pravá 6 dlouhá tyč celá, 50, pravá 5 dlouhá tyč, váže levá 9 tyč celá dlouhá, do pravé 3, váže levá 4 bordel ne, váže pravá 3, 80, brzda levá 3 tač, do pravé 6 dlouhá tyč celá, levá 3 tač, do pravé 6 dlouhá tyč celá, 80, pravá 4 delší tyč, 50, brzda levá 5 tyč celá, do pravé 5 tyč a 30 levá 5 tyč celá a 300, levá 5 tyč celá, 300,
u baráku 30, levá 2. Za ní 80, brzda, brzda, retarder zleva. Brzda, brzda, retarder zleva. Dobrý, krása do toho retarderu. Ještě by to šlo 10 metrů, že? By to šlo teďka, 200, pravá 2 přes horizont, za ní 30, brzda, brzda a 30, levá 5, tyč odboč. 30, levá 5, tyč odboč. 150, brzda levá 5, tyč celá a 30, pravá 5, tyč nahoru a 150 do cíle, takže podrž, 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 tak. A vítej, vole, v cíli Valašské rally, vole, nebo máme druhé všechny zkoušky. Čele a chodíky, díky. Parádička, moc jsem si to užil. Wow, pecka. Dobré to bylo až na ten start, no. No, ty vole, no škoda. Tam jsme nechali pár vteřin.